Fuel tanks. Můžem uvolnit palivo. A udělat tím dostatečně velký vizuální signál. Aha. Nemám, nepotřebuju střelivo, dobře. Jejda. Tady nám někdo umrznul trošičku. Kouknem, co je tady okolo. A vidím, že nic moc. Dobře. Můžu jít tím oknem? To úplně svádí. Tak prý ne. Nevadí. Hele. Výborně. Máme křesedlo. Super. Dobrá práce. Tak. Já, teď už můžeme libovolně teda kdekoliv. To je pecka. Koukáme si tu ještě něco, přece není. No to střelivo, no ale to je mi k prdu. Dobrá. Dobrá, dobrá. No holka, nevím, jestli je úplně dobrý nápad do toho prostě přímo stát si normální. Oh. OK. Jenže to není všechno. To není všechno. Letadlo by bylo, ale... byla by i bouřka. No. A tohle je pěkně v prdeli. Ty vole. To není dobrý. To není dobrý. Holka, tohle je totálně v prdeli. Ježiši. Pane bože. OK. To není pěkné. Je to další akční jízda. Ajajajajaj. Dobrý, já se držím. Jenže tohle je pěkně v prdeli. Utíkej. Ženská praštěná. Dobrý. No. Takže naše šance na záchranu je zase zmařená. Tak to vypadalo pozitivně všechno. A je to zase pěkně v pytli. Aha. Tady nám letí. A spadl někam. No, zatím ještě furt jako jakž tak šplachtí. Dobrá, no. Každopádně tohle bude možná jedna z částí, kde budu chytat trošku závratě, ale nevím, třeba už mě to přešlo. Tak. Dobrý holka, jdeme, jdeme, jdeme dál. Tak. Au, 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 au. Au. To není dobrý. Šup, chytni se. Ne! OK, i bez toho to šlo, ale ty vole, tohle je riskantní. No, zařvi si. To by ti mělo pomoct trošku. Ajajajajaj. Dobrý. No, je to drsné prostě. Co si budem povídat? Je to akční jak svině. Uh-oh. To je ten pilot. Ježiši! No a je před náma, před našimi zraky bohužel mrtvý. To je parcha na to, no. Proč nám nemůže dát prostě pokoj? Pojď se utoč. Zmetek. No, strašný. Holka, máme prostě smůlu. Tak, vezmeme si aspoň součástky. Bohužel přišli jsme o pilota. A můžeme si to dávat akorát tak za vinu. Přemýšlím, co je nahoře.
mrknem. Možná cesta dál. Hlavně součástky. Paráda. Tak. Dobrý. A to je všechno. No, holka. Tohle je v prčících. Bohužel. I can't get it out of my head. A storm that came out of nowhere, out of a clear sky and brought down a plane. It's not rational. You know it's not rational, Lara. There must be some explanation. I just don't know what's... Neboj, vysvětlení na to přijde, na to je času dost. Ale líbit se ti asi nebude. Tak, dáme tady další součástky. Navíc. Tak. A odemkla se nám, jasně, tady další věci se nám odemkly, takže to si potom bude moc dát. To je super. Vybavení nevím, jestli úplně bude moc použít. Je tu něco za 200 aspoň, prosím. Tohle za 450, no to je krásné. Dobrý, takže teďka nic. Máme další Lařin zápisek, to je fajn. Tak, koukám. A není to růžové, není. No, vydáme se dál. Lara, ano. No, něco příšerného. Lara, listen. I saw the crash from here, so you must be close to my position. Just get back here safe. All right. On my way. No, vynasnažíme se, teď mi přijde, že máte vlastně nějaké světlejší, to bude asi světlem, zvláštní. Larinko, zesvětlali ti vlasy z toho. Za chvilku je budeš mít bílé. Shit. Jsme v pasti, holka. Hajzle. Nechoďte ke mně, parchanti. Tak. Au. To není pěkné. Výborně. Máme novou vymoženost, kterou budeme potřebovat. Sice ještě nemůžeme použít úplně všude, ale hodí se. Tak. Já teď zatáhnu a ono se to pod ním prorve, což je pecka. Tak. Tím mu dáme dolů krytí. Ale chlapče, přestaň machrovat. Nějak se nemůžou trefit, chudáci. No já taky ne, že? Tak já mám co říkat, pojď. Hej. Zmetek. Hej, no ale tak. Tak mu to dáme pryč, jak chce. Když chce dělat blbosti, tady je mámí. Oni se fakt nemůžou trefit vůbec. Tak a tady to vezmeme rovnou. Protože to se nám bude hodit v postupu. Tak, já vezmu, co můžu. Šípy nepotřebujeme. No vlastně máme z nich. To je fajn. Tady naproti si skočíme. Říkám, skočíme, že no. Klídeček, jo. Tak. Výborně. A tady jinak nic není, že? Není. Tam se nevyškrábu. Takže bude muset jít nějakým způsobem. Tady má... Tohle můžu přitáhnout? Můžu. Super, to se hodí. Tady asi stejně nic moc jiného nebude. Takže toho využijem. Tak koukám, jaká je situace. No, jdem dál. Tady můžeme pokračovat potom.
Ne, tak tady budeme pokračovat a tady máme něco schovaného pravděpodobně. Tak, výborně. Součástky. Jak jinak? Bomba. Ještě něco? Nějaká keška nebo něco? Protože ne. Hop. Tak. Poputujeme dál. Tohle se nám taky hodí. To budeme využívat hojně. Teďka, to je paráda. Koukáme, jestli je tady něco nahoře, ale nevypadá to. Dobrý, co? Tady by nás totiž sebral proud. Nebo ne, my bychom vlastně nevyskočili, jasně. Takže půjdeme takhle přelézavým způsobem. Lara by byla pěkný lenochod, ale nějaký naspeedovaný, co? Tak, nahoru bych se ráda mrkla, ovšem. Nechci tady nahoru, holka. Halo, udělej s tím něco. Rostlinka. Aha. Bude to stačit? Jo. To byly lehké dveře, strouchnivělé. Ty se daly využít. A tady teda si pomůžu tímhle, nebo co s tím mám dělat? No to takhle ne. To možná z druhé strany, holčičko, by šlo. Zkusíme. Je. Vylezeš mi tady. Holka. Jo, tady. Dobré, dobré. Tak, paráda. Já chci ale tady, víš, holka. Tak. Tím se nám teda přeruší ten původní, ale to nevadí. Tak. Výborně. To jsme potřebovali jako sůl. A můžeme pokračovat. Hop. Neboj. To jsme sebou jen tak flákli. Tak, další temný průchod. Ajajajaj, klouže. Horská vesnice, ok, dobrý. Máme tu rota, paráda. Další pilot? Jsem zabloudil? To je strašný. Já ten jeho přístup chápu, ale Lara dneska prostě, nebo Lara v té době měla takový přístup, jaký má, no. No jo, Lara ho chce prostě zachránit za každou cenu, takže tamhle se vydáme. A akorát si teda sednem ještě. Kouknem, jestli teda můžeme něco ještě vylepšit. Tady asi určitě, co? 300? No, ty zásobníky si dáme. To se bude hodit. Tak jo. A možná, než se vydáme dál, bych se teda přece jen vrátila do nějakých jiných těch lokací a zkusila tam, jestli právě teďka nevyužijem toho našeho luku a lana. A můžeme začít třeba úplně někde od začátku, ale já se jenom podívám. Nějak chci jakoby... Jo, už to jde. Rychlý přesun. Kde nám toho hodně chybí? Tady je nějaký jeden dokument, takže pro ten já bych se přece jen vrátila. A tak nějak to prosvištíme, prostříháme, ať se u toho neunudíte, ale mně to přijde celkem podstatné, tady ty deníky a nebo objevené věci, nějaké ty nálezy.
Tak, vidíme to teď tady za denního světla, pěkně bez deště, to je fajn. Tak, já jsem chtěla instinkt zapnout. A zatím to nic moc pěkného neuvidíme, nevadí. Jdeme. Tak. Tam zase někdo dýchá někde nebo něco. Si to vždycky leknu, to jsou takové zvláštní zvuky. Toto září jak svině. Ty šípy. Tak, kde využijeme našeho luku s tím s lanem. Je to vůbec takové místo? No minimálně se můžete pokochat lokací, protože ta vypadá teďka velice pěkně. Hele, tady máme hned nějakou věc. Tak, hop. Voják, duchové Ony. Z deníku vojáka píše o Ony. Bájných japonských démonech. Co asi byli zač ve skutečnosti? Zase se to stalo. Vojín Kosuke včera v noci byl na stráži u brány. Nikdo nic neslyšel. Dnes ráno našli jeho helmu, nic víc. Žádné stopy, žádná krev, nábojnice, nic. Ostatní podezřívají čínské partizány nebo dokonce Američany. Mizerní hlupáci. Nemají ponětí, co se tu děje. To oni následují. Doufám, že se to tak čte, Dome, když tak mě oprav. Každopádně do konce série to budu číst asi takhle. Dávni zlí duchové žijí ve starém paláci tady na ostrově. Nemáme tu co dělat. Sledují nás, vyčkávají. Všechny ty vraky, trosky, celý ostrov je jeden velký hřbitov. Je to jen otázka času. Oni si pro nás přijdou. Já teda... To přehraju, jak to zní v angličtině. It happened again. Private Kosuke. He was on gate duty last night. No one heard anything. And this morning, they found his helmet. Nothing else. No tracks of his leaving. No blood. No shell casings. Nothing. The others are talking about Chinese partisans. Maybe even American GIs. Damn fools! They have no idea what's happening here. It is the Oni who stalks us. The Oni, takže jo, asi dobrý. Prostě Oni. A jdeme dál a jdeme hledat něco použitelného pro nás. Hele, tady to vypadá. Tak, tady máme nějaký strom, co se dá zneužít, ale s čím ho tak jako spojit? Tady nějak nevidím žádný zdroj ničeho, ale určitě tu někde něco bylo. Tady naproti si chci dostat určitě. Ale jak? Jak? Tak, tady máme další součástky. A šípy. No, to je tak jako zatím všechno. Je, nepadej. Hele, to se nám hodí. Tady ty totemy potřebujeme právě ničit, takže až nějaký zas uvidíme, tak ho zastřelíme. Pojď. Pojď, kočičko, neboj se. Tak. Tam je taky tam byl. Nebo mám haculinace, jak se u nás říká. Ne, to jsou šípy. A svítí jak blázen. Tak, projdem to tu. Pěknou přírodu, příjemnou. Na mapě máme, tady je nějaká keška, dobře. Prosím vás, ten zvuk toho běhu je opravdu zvláštní. Nechcete s tím něco dělat? Tady nahoře? Ale však tam jsem pro ně ušla, ne? Mám ten dojem. No, tak já nevím. Kde je? Ne, to byla tady jedna opravdu. A tady je ještě někde jedna. Tady tímhle směrem. Tady tímhle, tak. A já ji prostě nevidím. A je na zemi? The hell? Jo, tady je ve vodě. To je dobré svinstvo. Tak jo, tady máme kešky veškeré. Já se ještě přece podívám, jestli tady nemůžu něco teda ještě vyřešit tím lanem, ale asi ne.
Takže se můžeme přesunout zase o kousek dál. Hele, moc na mě nekoukej, zajacu, nebo to schytáš. Ahoj, kamaráde. Nenech se rušit. Si vezmu šípy ještě. A tady nic nemáme pěkného už. Zatím asi ne. Já se ještě porozhlédnu přece jen po těch totemech. Ale teďka teda žádné úplně nevidím. Jo, tady je. To my uvidíme až s nějakým lepším instinktem, jako no, si odhalíme. To nemá úplně cenu teďka po nich pátrat a až kňuřit se na obrazovku. No dobře. Mně se zdá, že jeden šel vidět i tady jako tady má, že visel ze stromu. Ale kde? Jo, tady je. Vidím ho. Tady byl. Tak, paráda. A to byl jenom jeden, ne? Myslím, že víc jich vidět nejde. Myslím, že ne. A tady nás hra teda už nepustí. Tady jsme přišli úplně na začátku hry v dešti. Larinka zmrzla. A tady jsme se sklouzli ze zhora. Jinak se omlouvám, že mám tendenci říkat Larinka. Mě by to asi taky lezlo na nervy, takže odteď je to prostě Lara. A končíme. A možná občas slečna Croftová. Dobrá, přesuneme se zase někam trošku dál. Ale dovednost se nám odemkla, super. Tak, mrkneme se teda, co jsme si tady nového pořídili. Horolezecká obratnost. Šplhání bude rychlejší. Orientační smysl. Výborně. Skryté odměny. To je potřeba si tady zapnout určitě. To se nám velice bude hodit. A tohle je až úroveň 3. Dobře. A součástek máme málo. Já se teda podívám tím instinktem. Jestli pak si něčeho nevšimnem. Ale řekla bych, že teda teď už opravdu ne. Tak jo. Přesuneme se zase o kousek dál a projdeme takhle asi všechny ty lokace. Já mám prostě tendenci to procházet takhle důkladně všechno. A i když vás by možná prostě víc zajímal ten příběh a postup, tak já se ráda vracím na ty lokace a koukám, jak jsou jinačí, co se tam změnilo, co je tam stejné a tak podobně. No tady budeme určitě potřebovat lano. Takže jdem na to mrknout. A možná po nás zase půjdou páni vlci, že? To není příjemné. Tohle máme zapalovat? Nevíte? Asi jo, co? Tak jo, budem. Ale do ničeho se to nepočítá, to vypadá. Takže to bylo zbytečné. Nevadí. Hele. Totem. Vlastně oni jsou i tady. Tady to pokračuje. Dobrá. Tak, podíváme se, co je nového tady, po tom, co se nám tu vysekalo letadlo a prozkoumali jsme nějaké části a máme už taky konečně lano, takže se nám to možná zpřístupní něco nového. Určitě ne všechno, ale koukám, že tady máme i nějaký dokument ještě. Halo. Já chtěla ten dokument, Larinko. Tak. Výborně. Důstojníci Endurance. Nalezeno. Rukou psaný dopis od Rýsové, to je ta naše. To snad není pravda, Rod je otcem. Věděl o tom vůbec? Oh shit, tak tady se dozvídáme teda nějaké věci, nepěkné. Ona měla s ním prostě románek na té lodi, ale tajili to, takže kdo ví proč. Miláčku, nevím odkud začít, takže přejď rovnou k věci. Alisha je tvoje. Ricky, prosím tě, neprožívej to. Možná si to celou dobu tušil, ale od chvíle, kdy jsem se nalodila na Endurance, cítím, že ti už nemůžu lhát. Pochop, že jsem tě z jejího života nikdy nechtěla vyřazovat, ale znám tě, Rote. Vím, jak žiješ a po čem toužíš. Usadit se a vychovávat dítě není tvůj styl. Možná jsem to zvorala, možná jsem tě měla nechat, aby ses rozhodl sám. Rozhodla jsem za tebe, s tím nejlepším svědomím. Až se vrátíme a bude vhodná příležitost, promluvíme si o budoucnosti. Nespěchej, přemýšlej, o čem chceš, dobře? Aha. No, tak to je blbý. To jsou informace, viď, Larinko?
Trošku mě mrzí, že k tomu nic neříká. Možná, kdybychom to nechali dočíst tím přehrávačem, co tady je, tak by něco k tomu řekla, ale zkoušet to nebudu. Kouknem i tady nahoru, koukám, že tady máme věci. A bude to zapálit? Moc tomu nevěřím. Podíváme se teda prvně tady nahoře, tady můžou být zajímavé věci. Vezmeme šípy. Součástky samozřejmě. Tady nic není, tady jsou náboje. Mrknem tady okolo. Jak to tady mám zapálit? Jo, já se dostanu nahoru. A tohle je šrajna na zapálení. Ano. Takže vezmeme někde oheň nějaký a zkusíme to použít. Možná i tady nahoře bude ohniště, já se podívám. Nejsem si jistá. Další součástky. Jo, tady se docela... super. Tady se docela nalutíme, slušně. To je dobře, hele, keška dokonce nám to bliká. Tak, 5 z 10, teda z 15, co to kecám. Už neumím ani poznávat tyhle čísla. No. Takže to chce oheň. Pak tady, co máme věci, tak tady má je to nepoužitelné, no. Dobrá. Doufám, že ti to nic neudělá. Super. Jo, hele, vlastně tady se lootujou hnízda. Jo, jo, z těch vajíček budou nějaké expy navíc. To je super, ale... Ale 5. Jich musíme nazbírat. Dobře. Hele, ty krásu tady věcí. Ještě, že jsem se vrátila. Tím se trošku nabustíme, to je super. Tak, já půjdu dolů. No, no vlastně, já mám křesadlo. Jsem já normální? Já jsem zapomněla, že máme křesadlo už. Tak nic. No, a to je ten problém. Člověk to vypne na 3 dny, protože mu je blbě. A zapomene na to, že má křesadlo. Dobrý, ne? Tak, fajn. Tak, jdem zapalovat. Paráda. Tady bude muset taky. A teď to bude muset asi rozpohybovat teda tím lukem. Jinačí cestu nevidím. Počkej, ale to není luk, víš, holčičko. Tohle. Já to k sobě jakoby přitáhnu. Tak. A tím jsem ale nic neudělala. Jo, počkej, já vlastně musím přitáhnout tenhle. Já už to vidím. Tak tenhle si přitáhnem a ten by se měl zapálit, ne? Jo, chytlo to, super. Teď já potřebuji, aby se to rozhoupalo směrem k té krabici, sakra. Budu se takhle hodně z kraje. Já zkusím teda ještě, jo, ale moc tomu nevěřím, že se mi to povede. Tam tu krabici, jo, dobře, chytla. A ještě tady jednu. Tak to zase z téhle strany. Já počkám, až se to dohoupe. A nebo to možná půjde i ze spoda. A nebo z té střechy rovnou, to je jedno. To spíš tady má víc. No, já to zkusím. Když to nepůjde, nepůjde. To nevadí. Tak, a to by teoreticky ale mělo jít. Jo, super. Tak, to jsou součástky navíc. Jo, tady mi přijde, že jsem je snad takhle nikdy nelutovala. Nebo se mi to úplně vykouřilo z hlavy. Doslova vykouřilo. Tak, paráda. No, a teď pozbíráme ještě zbytek teda. Takže budeme opravdu důkladně pozorovat prostředí. Protože tady se dá velice snadno cokoliv přehlédnout a mám takový pocit, že tady ty FPSka padají pod 60. To se teda případně omlouvám. Všem hnidopichům i sobě. Poněvadž tohle by to ale dělat rozhodně nemělo. No, nevadí. Tak, vevnitř už by teda nic být nemělo, ale já se přece jen... Jo, vlastně je, hele. Ještě tady jsou... To je jiný barák totiž, člověče. Soustřed se na to. Tak, vem si... Nech nevezmeš, dobře. Máme tu item nějaký pěkný. Fotka. Mnohokrát poskládaná a rovnaná. Nějaký zajímavý nápis vzadu. Nikdy se domů nevrátil. Jo, vezmu si tě. No, asi chystali svatbu chudáci a
No, tak se ho někdy nedočkala slečna. A nebo obráceně. Pán se nikdy nedočkal. No nic. Jdem to teda prozkoumat. Co po mně zas chcete, abych kvečkovala? Yeah. Běž, prosím tě. Larinko, nedělej hovadiny, jo? Tuhle tu budovu máme vybranou, takže budem pokračovat dál. Přeskočíš to tady? No vidíš, jaká jsi šikulka? Tohle mě zajímá, jestli já můžu ty dveře už otvírat, nebo na to potřebuju právě ještě nějaký přístroj, aby ona mohla zabrat víc. Ona zabere, jo, utrhne se to, dobrý. Utrhne. A tohle? To asi není na utrhnutí. A tohle budeme zapalovat, ne? Mně přijde. Ale na to nemáme ohnivé šípy. A nebo ne, to je, já se toho můžu chytit a můžu se potom zhoupnout, už vím. Takže to si zase pletu s něčím. Tady jsme to vybírali, pokud se nemýlím. Ale přece jen to projdu. Tady budu potřebovat asi brokovnici. Na ty dveře tady, nebo ne dveře. Tady na to, jak je to zabarikádované. A tady taky, no. Já zkusím otevřít opět. Hej, ženo! Můžeš přestat přepínat hovadiny? Já to normálně se snažím použít, víš? Super, ty dveře jsou strouchnivělé na to dostatečně asi. Hele, super. To se teda sice neunesu, ale součástky se velice hodí. Tak, to by bylo. Koukneme si, je to všechno na tomhle patře. Hele, tam jsou součástky naproti. A tady vlastně taky je věc. Ano, tady budu potřebovat právě to zapálit, takže čípem tady tohle. Takže to já si teď nepomůžu, ale to nevám. Nebo myslíte, že já to stihnu rozhoupat tak, abych to stihla i zapálit? To asi blbost. To nestihnu ani za nic. Ještě se to tam zaseklo. To nedává smysl. Je! Ženo. Ty mě chceš vytočit, viď? Dobře, takže zkusíme. Já tady nepřeskočím, ale naproti. Prosím tě. Budeme muset vyskočit. Jo, budeme muset jít přes to letadlo. Tohle by bylo. A já teda přemýšlím, jestli nahoře ještě něco nebylo, ale jistá se teda... No jistá se nejsem vůbec, že? Vlastně tohle nikam nevede. Hele, keška na střeše. Tam se bude dát dostat nějaký... Jak, ze zhora? Asi ano. No, to je zvláštní tady. Tak, šikovná seš, to jsem ráda, že se schytla. Tady máme všechno. Tady se mi zdá, že něco bylo a že jsem to už vybrala, takže doufejme, že ano. Tady to přeskočíme ladně. Koukneme, co je tady všude všechno. No tady já nedoskočím nahoru, já tam budu muset zase prostě vyšplhat klasicky přes ty zdi. Přes cepín. To až tak jako nevadí. Tady není šrajna? Není tu šrajna. To jsou pouze mé halucinace, jo, takže v pohodě. Tak, jdem zkusit znova letadlo. Tady přejdem přes to křídlo. A tady vlastně asi budu moct využít zkratku, uvidíme. Já to tady zkusím spojit. Jestli to takhle funguje, ne. To je jenom na vytahování. Dobře, takže s tím stromem to nespojím, ale je možné, že někde ze zhora si to spojím tady s tím kmenem a možná i s tou střechou, to už uvidíme. Dle situace. Tam je, ale to je jenom střelivo, že? To já právě vzít nemůžu, na to nemáme místo. Já myslím, že nějak moc těch součástek už tady asi nebude. A tohle bychom mohli zapálit. Nevím teda, jestli to k něčemu bude vůbec. Ale zapálím to teda. Tak, kouknem tady výš. Tohle taky zapálíme. Jen tak pro efekt. A jdem nahoru. Je. Larinko, ty se mi nějak divně škubeš. To bude dobrý. Dobrý. Šup nahoru. Už to bude. Tak, tady se mi zdá, že pod tím vodopádem jsme byli. Mně se vypl monitor, výborně. Tak.
Tady si to pro radost můžem taky zapálit. To je ale radosti dosti. A tady taky. Hop. A hop. Fakt nevím, jestli to k něčemu je. Prostě na ozdobu. Řekněme, že na ozdobu. To stačí, ne? Tak. Tady se dá ještě jít výš. Že no? Tak, správně. Je. Jsem se pustila, promiň. Tak, tady je taky kmen použitelný, ale zatím k ničemu není, ano. A jo, tady musím naproti. Dobrý. Tady jsme sice všude byli, ale já si to velice ráda zopakuju. Tak, vidím, že tu zůstalo nějaké střelivo, tohle tu zůstalo, jak to? To jsem určitě rozbila, ne? Tady to. No, to je jedno. Nahoře máme šrajnu, to vypadá. A ještě různé věci třeba. Aha, to nic, to už je sestřelené. Tam to je jízda jak svině. Jako, no, zatím mě ty závratě ještě úplně nepotkali, ale to přijde. A třeba jsem se z toho vyléčil nějakým způsobem. Uvidíme. Ufitíme. Tady asi nic moc podstatného, co? Vlastně ani nevím, proč jdem takhle nahoru, ale když už jsme tu. Je vlastně tahle šrajna je. A tady je snad nějaká hrobka. Tam jsme ale asi byli, že? Vidíte, já si to taky nepamatuju zase. Hop. Jdem se na to mrknout. Tady jsem podle mě byla. Jo, hele, ale tohle nemáme zapálené, takže zapálíme. Jo, ne, to je tady. Tady takhle. A nevím, proč tu máme teda společnost. Společnost se vrátila k nám. Ahoj. Zemři, prosím tě. Blbouny. Dobře. Nevadí. Každopádně, tady můžeme využít zkratky, nebo respektive si to tady spojíme aspoň. Když jsme zde. Splněno. A tam nevím, jestli jsme byli v té hrobce, ale když tady máme volný sloupek, tak asi ne. Tak se tam půjdeme podívat. To by byla škoda propásnout. A tady pak můžeme jít asi zpátky. Uvidíme.